Měl bránit Československo, ale nakonec pomáhal nacistickému Německu v dobývání dalších zemí. Možná jste ho už viděli. Dostal se do dobových dokumentů, hraných filmů i počítačových her. Byl výborný, ale jeho hvězda nezářila dlouho, brzy přišly lepší. Dnešní díl Prima historie věnujeme lehkému tanku LT-38. Lehkých tanků LT vzor 38 se vyrobilo zhruba 1500 kusů, ale do dnešních dní se dochovalo jen několik. A za jedním z nich jsme zamířili do Vojenského technického muzea v Lešanech. A průvodcem po jeho pohnutých osudech nám bude plukovník Michal Burian. Dobrý den. Dobrý den. Pane plukovníku, co konkrétního víme zrovna o tomto tanku? Tak o tomto tanku víme, že pochází z té úplně první desetikusové výrobní série. To znamená, je to to úplně nejstarší provedení, které vznikalo ještě v době před okupací Československa 15. března 1939. A ten tank opravdu nesl tuto originální kamufláž naší prvorepublikové armády, nicméně potom byl jako všechny ostatní vyrobené, nebo ty, které byly ve výrobě, zařazen do výzbroje Wehrmachtu. Nevíme, kdy k tomu poškození došlo, ale při restaurování jsme zjistili, že vlastně z jedné strany věže je velký průstřel, to znamená, patrně na východní frontě došlo k těžkému poškození tohoto tanku, nicméně vrátil se zpátky do českých zemí, byl zde opraven a je to vlastně nejstarší exponát těžké bojové techniky, který se nachází ve sbírkách Vojenského historického ústavu. Zeptám se, pane plukovníku, Československá armáda už měla ve výzbroji lehký tank vzor 35, proč vlastně tak brzy zařadila do výzbroje tank nový, protože, jestli se nemýlím, tak 35 a 38, to je označení pro roky, kdy se ty tanky dostaly do výzbroje armády. Je to přesně tak. Musíme si ale současně uvědomit, že tank jako bojový prostředek spatřil světlo světa v letech první světové války. Byla to absolutní novinka. A jako každá novinka se velmi rychle vyvíjel. Jedna z těch klíčových kategorií v té době ve 20. a především pak ve 30. letech byl právě lehký tank. Ovšem s tím, jak se zvyšovala výzbroj tanků, zvětšovaly se tanky, tak pochopitelně velmi rychle zastarávaly. Ten tank LT vzor 35, tak v době, kdy byl zařazen do výzbroje v roce 1935, tak to byl velmi moderní tank, nicméně neuvěřitelně komplikovaný tank. Byl velmi náročný na údržbu, na servis. A v roce 1937, když Ministerstvo národní obrany začalo zvažovat, jestli objednat další velkou sérii těch tanků vzor 35, anebo se poohlednout po nějakém jiném typu, tak se rozhodlo uspořádat soutěž všech dostupných nových konstrukcí. A kromě modernizované LT-35, s níž se přihlásila plzeňská Škodovka, tak pražské ČKD přišlo s typem označeným TNHPS, pozdější tedy LT-38. A to byla vlastně geniální konstrukce konstruktéra Alexeje Surina, to byl ruský emigrant, který v ČKD pracoval od 20. let a vyvinul podvozek, který potom velmi dobře fungoval vlastně až do konce druhé světové války a i několik let po ní. Vyvinul tank, který byl velmi jednoduchý na obsluhu, jednoduchý na servis, vynikal skvělými vlastnostmi v těžkém terénu a byl rychlý a pohyblivý. To znamená, vlastně zahrnoval v sobě všechno to, co moderní lehký tank potřeboval. Takže startujeme tank. Takže tank je v celku jednoduchý. Je zde všechno mechanické, chce to akorát trochu síly. Říkám opravdu, je to celkem jednoduché to řízení. Jakou rychlostí dokáže jet? Vy jste nám ukázal, že ten tank jede na jedničku. Potom na dvojku to zrychlení bylo znatelné. Kolik vlastně celkově má rychlostních stupňů tenhle tank? Takže tank má 5 rychlostních stupňů. Je tam převodovka Praga Wilson. Je to vlastně takový předchůdce automatu. Takže dokáže vyvinout rychlost až 42 km/h.
A kolik lidí tvořilo posádku tohohle tanku? Posádku tvořilo 4 lidi. Do tohohle se vešli 4 lidi? Ano. Co byste řekl k motoru tohohle lehkého tanku? Takže je to motor šestiválcový, kapalinou chlazený, tady máme olejovou nádrž, tady máme čistič oleje, palivovou dopravní pumpu na benzín, takže před startem, když to dlouho stojí, tak se napumpuje benzín. A tady jsme na druhé straně toho motoru, co tady je zásadního? Takže zásadně na tamté straně jsme zapomněli ještě nádrž, takže po obou stranách motoru jsou velké nádrže. Tady máme vlastně karburátor, čistič vzduchu, chladič, který vlastně chladí celý motor. Kolik to tak žralo? Taková tak základní spotřeba si myslím, že je kolem 40 litrů na 100 km. Samozřejmě potom, když někde v terénu, nějakom těžším, tak spotřeba určitě jistě stoupá prudce nahoru. Ale to, co můžeme říct, to je, jaký byl výkon toho motoru? Výkon byl asi 130 koní, takže celkem silný motor, tank měl kolem 8,5 tuny, takže si mravě poradil, viděli jste, že tank je celkem živý. Vy teď pohybujete tou věží. To se vždycky jako pohybovalo, nebo to se vždycky ten pohyb ovládal, protože vy ho ovládáte ručně? Ovládnu ručně a tento typ tanku byl ještě na ruční ovládání. A co se týče té výzbroje, které byste řekl co? Takže výzbroj měl teda kanon vzor 37 a kromě toho měl ještě dva kulomety ZB 37 ráže 7,92. Tank se dostal do výzbroje Československé armády v roce 1938, ale my víme, že všech těch 150 kusů se rozhodně nedostalo do výzbroje Československé armády, protože v březnu 1939 došlo k okupaci zbytků Československa Německem, takže se dostali do výzbroje Wehrmachtu. Jak je Wehrmacht využil? Wehrmacht jednak převzal těch 150 rozpracovaných tanků pro Československou armádu a zároveň si obratem objednal další. A dá se říct, že nejslavnější kapitola tohoto tanku proběhla v roce 1940 v rámci tažení na západ, kde se přesně při průchodu Ardenami a při těch bojích na francouzské frontě ukázaly všechny výhody tohoto tanku, především právě rychlost, pohyblivost, ale i nenáročnost na údržbu. V podstatě během celé kariéry tohoto tanku, když vezmeme archivní prameny, tak je vidět neuvěřitelný percentuální počet tanků, které byly stále v provozu schopném stavu. Tím se zcela vymykal mezi všemi typy používanými Wehrmachtem. Byl použit i v roce 1941 v rámci operace Barbarossa při útoku na Sovětský svaz, ale tak, jak už jsme zmiňovali, jak opravdu ten vývoj té tankové techniky šel velmi rychle kupředu, tak v té chvíli už se jednalo o koncepci, která jako tank byla zastaralá, už měl příliš slabé pancéřování, pouze 37 mm kanón. V podstatě výroba proto končí v roce 1942. Nicméně ten podvozek se ukázal jako natolik kvalitní a natolik geniálně vymyšlený, že okamžitě byl použit k výrobě stíhačů tanků a samohybných děl. A dá se říct, že finále tohoto podvozku se datuje do roku 1944, kdy na jeho upravené podobě byl vytvořen stíhač tanků Hetzer, který potom byl velmi úspěšně používán až do konce druhé světové války a po druhé světové válce si dokonce modifikované Hetzery nechala v ČKD vyrobit švýcarská armáda. Možná bychom měli vysvětlit, jaký je rozdíl mezi tankem a stíhačem tanků. Stíhač tanků je zbraň, která je určená opravdu vyloženě k boji proti tankům. Ten stíhač tanků není opatřen věží, která by se mohla otáčet o 360 stupňů. Má kanon, který míří pouze vpřed. Dopředu. A díky tomu ale zase může být nižší, může se daleko lépe skrývat. A to byl právě třeba příklad toho Hetzera, který byl opravdu velmi nízkou konstrukcí, snadno zamaskovatelnou někde v lese, ale opatřen velmi účinným 75 mm kanónem a jako takový slavil velké úspěchy. V roce 1942 sice výroba lehkého tanku LT-38 oficiálně skončila, nicméně on našel použití i v jiných armádách a na jiných bojištích, nejenom to československé, tedy spíš německé. Tank LT-38 používala mimo jiné armáda Slovenského štátu,
a tam potom v roce 1944 sehrál svoji velmi slavnou roli v době Slovenského národního povstání. Nicméně vlastně jedna z nejzajímavějších kapitol historie tohoto tanku je jeho použití ve švédské armádě, protože Švédi usilovali o zakoupení těchto tanků, to vzhledem k tomu, že všechny směřovali do výzbroje Wehrmachtu, nebylo možné, nicméně Němci povolili dodání jednoho prototypu a kompletní výrobní dokumentace do Švédska, takže ve Švédsku se během druhé světové války vyráběl tank LT-38 v licenci a Švédi potom na jeho podvozku dělali i obrněný transportér anebo samohybnou houfnici. Moc děkuji za vyprávění, pane plukovníku. Hezký den. Jak je vidět, tak nejen lidé, ale i stroje mají svoji historii, která dokáže být velmi pohnutá, jak jsme vám ukázali právě na osudech lehkého tanku LT-38. A je tady řada takových dalších strojů, proto se do Vojenského technického muzea v Lešanech určitě s prima historií vrátíme. Pro tuto chvíli je to vše, já vám děkuji, že jste se dívali a těším se na viděnou u dalšího dílu.